Příběh 12. Pergamen. Dnes byla celý den hustá mlha a velmi sichravé počasí. Děti ve škole probírali mimo jiné postup, jakým způsobem se posílají dopisy a jaké druhy dopisů a zásilek existují. Tom moc dobře věděl, že důležité listiny se doručovaly už před mnoha staletími, protože jeho tatínek se o staré dokumenty, včetně dopisů, velmi zajímal. Tak jich má ve svém soukromém archivu několik desítek, možná i mnohem víc. Když po náročném dni Tom s rodiči seděl u večeře, zeptal se táty. Tati, jaký máš vlastně nejstarší dopis ve svém archivu? Víš, že ani přesně nevím, Tome, ale myslím, že z 16. století budu se muset podívat. A co v tom dopisu vlastně je, zajímá chlapce. V těch dobách si touto formou posílali důležitá sdělení církevní instituce a také samozřejmě šlechta. Jestli budu mít o víkendu čas, nějaké najdu a ukážu ti je. To bude skvělé, tati, tak dobrou noc, rozloučil se Tom a šel do svého pokoje. Tam už na něj netrpělivě čekala jeho krásná stará lampička. Rozsvítil ji a sedl ke stolu. Díval se do příjemného zeleného světla, které prosvítalo skrz stínidlo a začal psát. Křivolakými nočními ulicemi šel rychlým krokem muž v černém plášti s kápí. Byla hustá mlha a drobně pršelo. Ten muž velmi spěchal a v ruce svíral železný válec. Zastavil se u jednoho domu a už chtěl zabouchat na dveře. Náhle uslyšel někde kroky, prudce se otočil a válec mu vypadl z ruky. Kutálel se přes cestu a zapadl do nízkého průduchu v protějším domě. Nemohl otálet, rychle se rozběhl a zmizel ve spleti uliček. Do domu, kam nesl neznámý muž železné pouzdro, vnikli ozbrojení muži. Zatkli mladého mastičkáře, který zde bydlel se ženou a čtyřmi malými dětmi, a prohledali celý dům. To, co hledali, však nenašli a nakonec i mastičkáře propustili. Sám nerozuměl, proč došlo k této události. Chtěli po něm jakýsi pergamen. Během 30leté války bylo město z velké části zničeno. Zbylo jen pár domů a lidé museli odejít nebo si postavit nové. Tvář starého města překryl čas a také novější a novější zástavby. A byla to opět válka, která rozvířila tento běh událostí, tentokrát ovšem druhá světová. Městečko bylo sice trochu mimo oblasti hlavních bojů, ale občas se nad ním odehrával letecký souboj, když anglické stíhačky napadaly německé bombardéry. Při jednom z nočních útoků byla zasažena stíhačka a havarovala na periferii města. Pilot se naštěstí katapultoval. Ráno pak šel ohledat místo havárie s místními lidmi a zjistil, že jeho stroj se při dopadu propadl mnohem hlouběji, než bylo obvyklé. Vypadalo to, že v místě dopadu byl pod zemí nějaký prostor. Lidem se skutečně podařilo sestoupit do prastarého sklepa. Z větší části byl už zavalen z dřívějších dob, ale část místnosti byla ještě průstupná. Pilot prohlédl zničené letadlo, které viselo šikmo zhora až k hlinité podlaze sklepa. Už chtěl vylézt ven, když spatřil mezi starými cihlami jakýsi rezavý válec ze železa. Vzal jej do ruky. Byl poměrně zachovalý. Zjevně se jednalo o nějaké staré kovové pouzdro. Vynesl jej ven, zbalil si pár věcí, včetně tohoto nálezu, do torny a přijal od místních lidí trochu jídla. Musel se vzdálit. Sice nebyl přímo v centru nepřátelského území, ale věděl, že nesmí ohrozit svou přítomností civilní obyvatelstvo. Pilotova mise skončila šťastně. Po několika týdnech doputoval do své země, kde do konce války sloužil jako radiooperátor na malém vojenském letišti. Po skončení války se vrátil domů a vzpomněl si na nález, který učinil v místě dopadu. Staré zrezivělé pouzdro nalezl mezi svými osobními věcmi z války, které na několikrát přivezl domů. Se zájmem zkoumal válcovité pouzdro a opatrně odstranil víko.
Byl v něm srolovaný, starý, vetchý pergamen. Došlo mu, že by mohlo jít o nějaký cenný starý dokument, proto s ním nijak nemanipuloval ani nerozložil. Celý jej sunul zpět do pouzdra a jednoho dne s ním vyrazil do muzea historie. Kde jste to našel? Ptá se historik, který opatrně pergamen rozložil na stůl a zatížil. Bylo na něm několik nesrozumitelných vzorců, snad alchymistických. Při havárii letadla, pravil pilot a popsal mu přesně místo nálezu. To je velmi zajímavé. Na tomto místě stálo raně středověké město, které bylo za 30leté války prakticky srovnáno se zemí. Asi jste narazil na původní sklepení a tohle by mohl být nález ještě z té doby. Rozloučili se s tím, že se někdy opět setkají. Pilota totiž nesmírně zajímalo, co našel, a třeba vědci zjistí, co je na pergamenu sepsáno. Čas běžel a pilot na svůj nález zcela zapomněl. Až asi za 20 let na jednom setkání válečných veteránů potkal muže, který mu byl povědomý. Napřed si myslel, že se potkali někde za války, ale ten muž letcem nebyl. Pak si uvědomil, že to je ten historik, kterému tenkrát předal svůj nález. Byl už v důchodu, ale rád sepisoval zajímavé příběhy druhé světové války, proto navštívil i toto setkání. Když se dali do řeči, pilot se jej zeptal, zda tehdy na něco přišli. Pojďte stranou, řekl historik a společně se vzdálili od ostatních. Neměl bych o tom mluvit, je to velmi podivné. Pergamen je v tajném trezoru a veřejnost s ním, alespoň prozatím, rozhodně seznámena nebude. Když to na mě neřeknete, prozradím vám, co bylo obsahem pergamenu. Nakonec někomu bych tu informaci předat měl a komu jinému než nálezci. Spolehněte se, nechám si to pro sebe. Co tedy na něm bylo? Přesný postup výroby dynamitu. Ale ten byl přeci objeven až koncem minulého století. No právě, uzavřel debatu historik. Příběh 13. Kráter. Mladého spisovatele Toma hodně lákala vzdálená místa. Jednou by chtěl cestovat a poznávat odlehlé končiny planety. Musí tam být místa, která stále čekají na své objevitele. Tom to věděl a když ve škole měli volnou hodinu a pan učitel se ptal každého žáka, co by chtěl v životě dělat, vyprávěl o tom, jak by chtěl cestovat do divokých končin země, studovat je a fotografovat. Pan učitel jeho prezentaci velmi pochválil. Zdůraznil však, že se bude muset zlepšit v hodinách cizích jazyků, protože ty během svých cest bude hodně potřebovat. Tomovi totiž moc cizí jazyky nešly. Tak ho třeba připomínka pana učitele trochu navnadí, že by se v těchto předmětech zlepšil. Pochopil, že se neučí jen proto, aby prošel do dalších ročníků, ale hlavně proto, aby mu ty důležité vědomosti zůstaly v paměti a rozvíjely dál jeho schopnosti. Dnes si povídali u večeře jen s maminkou. Táta odjel se svým pracovním kolegou fotografem na 5 dnů do Holandska studovat a dokumentovat vzácné listiny a rukopisy z 15. století. Tom mamince povídal, že by chtěl být cestovatelem a poznávat hlavně ty málo prozkoumané oblasti. Sice jich už tolik není, jako třeba před 200 lety, ale shodli se na tom, že pořád bude co nového poznávat. Večer u psacího stolu ve svém pokoji Tom opět rozsvítil lampu. Zdálo se mu, že zvláštním způsobem poblikává, jako by na něj mrkala. Zelené světlo se zvolna proměnilo v hustý rozlehlý les sibirské tajgy a Tom začal psát. Píše se rok 1949. Několik mužů pod vedením věhlasného geologa postupují mírně zvlněným terénem. Tato místa dosud nebyla odborně prozkoumána. Žijí zde jen místní lidé daleko od civilizace. Vědecká výprava postupovala daným směrem, když narazili na pasteveckou chýši. Starý vrásčitý muž s dlouhými vlasy doporučoval, aby dále nepokračovali, prý je tam prokleté místo, kterému se lidé i zvířata vyhýbají. Badatelé toto varování neodradilo, ale spíše naopak podnítilo jejich zvědavost. Pokračovali tedy dále. Po 3 kilometrech stoupali na mírnou vyvýšeninu, odkud byl široký výhled do krajiny.
To, co vědci spatřili, jim doslova zastavilo dech. V dálce uprostřed lesa se vypínalo kamenité návrší velmi zvláštního, jakoby umělého tvaru. Protáhlý, ostře řezaný elipsovitý kopec měl uprostřed prohlubeň a v ní vystupoval kulovitý objekt, patrně také z kamení. Připomínalo to obrovské hnízdo s vejcem. Geolog marně vzpomínal, zda se v tomto místě nevyskytovaly doly, ale byl si jistý, že nikoliv. Bylo to něco tak zvláštního, jako by to sem vůbec nepatřilo. Rozhodli se, že místo alespoň zevrubně prozkoumají, i když bylo vzdušnou čarou možná ještě 2 kilometry daleko. Během této výpravy, ale i dalších v průběhu dalších desetiletí, byly zjištěny nesmírně zajímavé skutečnosti. Útvar tvořený kamenito-balvanitou sutí je dlouhý 180 metrů a 40 metrů vysoký. Podle dendrologické analýzy stromů, které rostou na jeho úpatí, musel vzniknout před více než 250 lety. Později zde byly prováděny i geofyzikální výzkumy, které odhalily, že pod kráterem v zemi je podlouhlé velké kovové těleso. Že by se jednalo o velký železný meteorit, který mohl kráter vytvořit? Další zajímavostí je, že v místě je asi 2x větší radioaktivita než v okolí. A bylo vypozorováno, že divoká zvířata se kráteru skutečně vyhýbají. Vědci pak simulovali ve zmenšeném modelu, co udělá pád těžkého válcovitého tělesa ve velké rychlosti do sypkého materiálu. Vytvořil se útvar podobný kráteru v Tajze. Na další výzkum, případně sondáž k místu, kde se kovový objekt pod kráterem nachází, zatím nebyly finance. A to i z toho důvodu, že kráter je ve velmi odlehlé oblasti. Lampička zvláštním způsobem zablikala, ale svítila dál. Změnil se obraz a Tomovi se promítnul následující výjev. Rychle pokračoval v psaní. Píše se rok 2049. V místě kráteru je obrovské zařízení, které velmi progresivním způsobem odstraňuje kamenitou suť. Prostředkem kráteru hloubí šachtu o průměru 10 metrů. Zařízení zároveň zpevňuje stěny šachty. Každých 10 minut takto postupuje o 2 až 3 metry. Dostupnost této soupravy do hloubky je až 0,5 kilometru. Vědci však věří, že na těleso narazí dříve. Když začal být vyvrhován materiál z hloubky asi 50 metrů, byli badatelé velmi překvapeni. Všechny kameny měly sytě až ostře fialovou barvu. Na místě zjistili, že to není barva horniny, ze které kameny jsou. Fialovou barvu způsobuje něco, co je kontaminovalo. Když odvrtali povrch kamene, uvnitř měl už přirozenou šedozelenou barvu, jako všude okolo. S velkým očekáváním sledovali další postup tohoto zařízení směrem do hloubky. Souprava měla senzory na detekci kovu, takže jakmile se k něčemu kovovému přiblíží, vyšle signál do počítače. A to se skutečně stalo. V hloubce 130 metrů. Vrtací zařízení mělo funkci citlivějšího postupu, tedy dokáže odkrýt vrchol objektu a odstraňovat sutiny jen okolo něj. Dojde k tomu, že dané těleso je plně odhaleno a v jeho okolí je prostor. Když se to podařilo, odkrytá část objektu byla vysoká asi 20 metrů a měla průměr kolem 8 metrů. Nastal čas zjistit, co to vlastně je. 3 členové výpravy v ochranných skafandrech začaly sestupovat dolů. Měli silné reflektory a další vybavení. Detektory radioaktivity ukazovaly velmi vysoké hodnoty. Vědci už byli velmi blízko, když jeden zamířil reflektorem dolů. Ozvalo se prskotí. Nikoli v kráteru, ale u Toma v pokoji. V lampičce praskla žárovka.